Čau, zdraví vás Práša a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradičně TV. Dneska se vracíme k víkendové rubrice Rozebráno, tak se pohodně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte 5 rychlých faktů a zajímavostí z Premier League. I tenhle víkend se rozhodčí předvedli šíleným stylem a udělali dokonce ještě více chyb než minulé kolo. Jestli si myslíte, že něco nejde nedat, tak si počkejte na šanci Auby. Dneska sice vynecháme 3 kecací vody, ale za to se detailně podíváme na derby o Manchester a podíváme se, jak by to třeba z United mohlo vypadat do budoucnosti, ať už se to týká Mourinha, Fellainiho a dalších věcí ohledně United. No, každopádně jste si všimli, že asi není úplně pondělí, ale to vůbec nevadí, protože minule jsme to vydávali ve čtvrtek, ale další kolo už se zase zlepšíme, no a už věřím tomu, že to bude v pondělí. Forma Martiala neustále graduje. Už 5 zápasů v Premier League v řadě střelil gól a připojil se tak k legendám United, jakými jsou například Eric Cantona nebo Ruud van Nistelrooy. Mladíčký argentinský stoper ve službách Tottenhamu minulý týden zavinil 2 penalty při výhře 3-2 proti Wolves. Dnes se ale karta obrátila a Floyd vystřelil spolu z vítězství, když střelil jediný gól v utkání s Crystal Palace. K derby se detailně ještě dostaneme, ale už jen fakt, že před kolem Gindugana si City přihráli 44krát, vám letos napoví. Crystal Palace letos Premier League na domácím hřiště ještě ani jednou nevyhrál. V 6 zápasech dokonce vstřelil pouze 2 góly. Zároveň posledních 13 zápasů, ve kterých Palace nastoupili bez Wilfrida Zahy, tak všech 13 prohráli. Tady možná otázka i pro vás do komentářů. Myslíte si, že Zaha by si zasloužil přestup do nějakého top klubu? Dejte mi to vidět do komentářů a pokud si myslíte, že ano, a připište k tomu i v jakém klubu by například hrál v základu, nebo koho by mohl z nějakého velkého klubu posadit na lavičku. Hráčko Fernandinho. Absolutně dominantní výkon. Fantastický po všech stránkách. Možná jste čekali Bernarda Silvu, Davida Silvu nebo Sterlinga a souhlasím, všichni hráli skvěle, ale byl to právě Fernandinho, u kterého startovala většina útočních akcí Manchesteru. Navíc je mu 33 let a je až neuvěřitelný, že v tolika letech dokáže podávat tak top výkony a myslím si, že teď je prostě jeho vrchol kariéry, že on takhle dobře nikdy nehrál. Když přišel do Manchesteru, nebyl ani poloviční, ale teď je prostě ten vrchol jeho kariéry, je mu 33 let, uvidíme, jak mu to vydrží, ale momentálně je Fernandinho absolutně top. Pro mě je to momentálně nejlepší defenzivní záložník v Premier League, který letošními výkony zastínuje dokonce také Kanteho. Momentálně nevidím žádného defenzivního záložníka, který by mu mohl konkurovat. A to nejen v Premier League, ale celkově na světě. První, na co myslí, je jak přihrát dopředu, jak dostat míč do útoční třetiny. Navíc úspěšností přihrávek 93%. Několikrát přerušil útok United v zárodku, tak jako tomu bylo například při druhém gólu City, kdy vybojoval míč na půlce, zahájil protiútok, no a potom dával už gól Aguero. Zároveň měl míč u nohy více než kdokoliv jiný na hřišti. Stačí se podívat na jeho mapu doteků a uvidíte, že byl prostě všude. Ale zároveň statistiky tady neukazují poziční hru, ale za mě byl jeho dnešní výkon absolutní dokonalost a prostě nejlepší. Obě v kole, Adama Traoré. Znovu si tady ukážeme novýho hráče a vždycky v každém kole nechci, abyste žádný z těch hráčů opakoval, pokud nepředvedl nějaký úplně šílený výkon, ale naopak bych chtěl tady ukazovat nový hráče, který si myslím, že mají potenciál a stojí za to je sledovat. Tentokrát to bude Adama Traoré, který nastoupil až v 75. minutě, ale terorizoval obranu Arsenalu a i za těch 15 minut měl klíčový vliv na průběh zápasu. Každopádně, pokud se nedíváte na zápasy Wolves, určitě doporučuji. Minimálně kvůli Adamovi, který je absolutně nezastavitelný a je radost tohohle týpka prostě sledovat. Jeho prakticky nejde chytit. Zklamání kola, výkon United jako celku. Konkrétně si výkon United rozebereme v samostatné rubrice v závěru tohohle videa, ale ve zkratce to byla prostě tragédie. Absolutně nulová snaha hrát nějakým způsobem fotbal, zvlášť po otočení utkání s Juventusem jsem očekával, že se do tohle derby půjde s mnohem větším sebevědomím. Místo toho působili prostě připostraně a City od první do poslední minuty totálně dominovali. Gól kola, Ilkay Gündoğan. U zápasu United tady ještě chvilku zůstaneme a padl tam jeden nádherný gól. Ale spíše než o samotný gól šlo o týmovou spolupráci, která tomu předcházela. 44 přihrávek předtím, než Citizens vstřelili rozhodující branku. Prostě nádhera, kvůli tomu sledujeme fotbal. Zákrok kola, Leno. Zákrok kola předvedl Leno proti Wolves. Nejenom, že předvedl zákrok kola, ale byl to právě německý brankář Leno, díky kterému si Arsenal odnáší z utkání proti Wolves aspoň jeden bod.
zachránil několik vyložených šancí, ale vyzvihl bych především zákrok po střele Kosty a zároveň rychlou i obětavou reakci, kdy skočil po odraženém míči a nechal si skoro ukopnout hlavu. Zahozená šance kola, Auba versus Wolves. Abychom Arsenalu jenom nekřivdili, tak v druhém poločase si vytvořili spoustu šancí. Tu největší měl Auba, ale ani on sám neví, jak tohle mohl minout. Zápas kola, United versus City. Jo, tady je to asi jasný, derby o Manchester, ale jak říkám, rozebereme si ho hned po chybách rozhodčích. Smola z kola, dávám tentokrát celý tým, nedávám jednotlivého hráče, ale rozhodl jsem se pro Leicester, který měl několik opravdu vyložených šancí, ale nedokázali dotlačit míč do branky a poctit tak svého zesnulého majitele klubu domácí výhrou, což by přece jenom bylo takový příjemnější pro nás asi všechny a myslím si, že asi každý přál v tomhle utkání vítězství Leicesteru. Nakonec utkání skončilo remízou 0-0. No a přesouváme se na vaši oblíbenou část, což jsou chyby rozhodčích. Zas a znovu. VAR. Neboli video rozhodčí. Paradoxně rubrika, která zde ani neměla být, tak začíná být jednou z těch hlavních, protože to, co předvedli zase rozhodčí tento víkend, tak to byla jedna velká tragédie. Začínáme v Newcastlu. Stav utkání 1-0 pro Newcastlu. Jasná penalta po faulu na Brooka, rozhodčí neodpískal, místo toho o pár minut později Newcastle zvyšuje na 2-0. Cardiff celý zápas dobýval defenzivu Brightonu, která hrála od prvního poločasu v oslabení. Nakonec se jim to povedlo až v nastavení, bohužel vítězný gól byl v offsideu, kterého si rozhodčí nevšimli a no, vždyť to znáte, prostě vyhráli díky gólu z offsideu, no. Nic překvapivého Premier League. Zápasy mezi Fulhamem a Liverpoolem jsme situací měli více. Konkrétně ta s Mitrovičem byla hodně hraniční. Popravdě ani z opakovaných záznamů nejsem schopný zjistit, zda to byl nebo nebyl offside. O toho ale tady má být video, úplně stejně jako je to u gólu. Zkrátka podíváme se na hodinky a víme, byl gól, nebyl gól. Stejně tak to může být z offsidy. Byl offside, nebyl offside. That's it. Prostě simple věc, která ve fotbale bohužel trvá a možná ještě nějakou tu chvíli trvat bude. Tohle situací to ale vůbec neskončilo. 9 sekund po odmávaném offsideu totiž Salah vstřelil úvodní gol zápasu a poslal Liverpool těsně před poločasem do vedení. Na tom by nebylo nic špatného, prostě rychlá rozehrávka, rychlej gol, co by na to mělo být špatného. Jenže při rozehrávce Alissona míč nestál na místě, kutálel se, což je v pravidlech vysvětleno tak, že pokud se míč kutálí, tak se musí rozehrávka vrátit, musí se rozehrávat znova. To se nestalo, rozhodčí nechal Alissona rozehrát i s tím, že se míč trochu kutálel. No a jak to dopadlo, všichni víme, Liverpool dal úvodní gol těsně před poločasem, kterým pravděpodobně zlomil tenhle zápas. Ještě více mimo byl rozhodčí v utkání Chelsea versus Everton. Nejdříve ignoroval zápasnický chvat posily z Barcelony, no a Mina se ani neobtěžoval koukat na míč, soustředil se pouze na Moratu. Prostě jednoznačná penalta, stáhl ho, jasně, Morata víme, simuluje pravidelně, přidává každému pádu, furt leží na zemi, ale i tak, i když to bylo na Moratu, prostě penalta to být měla. Rozhodčí se ale předvedl také na opačnou stranu. Faul Jorginha měl být jednoznačně na červenou kartu. Obě nohy ve vzduchu, skočil Sigurdssonovi přímo na kotník a okamžitě prostě měl jít ven bez jakýchkoliv diskuzí, redka, decid, konec. No, dostal žlutou kartu a zápas nakonec nedohrál, ale nedohrál ho kvůli střídání Sarriho, který tam poslal potom Fabregase. Každopádně už v prvním polčase měl jít Jorginho jednoznačně ven. Stačí se zase podívat, kolik chyb jsme našli v jednom jediném kole. Zase. Je to až směšný, respektive spíše smutný, že se něco podobného děje v nejsledovanější lize na světě. No, ale to bohužel tady z YouTube nezměníme, takže rozhodčí naštěstí už máme za sebou a přesouváme se na hlavní bod tohle víkendu, což bylo derby o Manchester. Skvěle to předpověděl už Wilko před zápasem, když ve společné sestavě vybral drtivou většinu hráčů Manchesteru City, což na první pohled může vypadat komicky, ale taková je prostě realita. Už jen fakt, že za prvních 12 minut United přihráli celkem 6krát, mluví sám za sebe. 6 přihrávek za 12 minut. Ty vole, jednou za 2 minuty si přihráli. Za prvních 12 minut, jednou za 2 minuty si přihráli, to je prostě úlet. A od první minuty byl jasný, který tým má navrch. A ani zdaleka to nebylo jenom o držení míče. City byly dominantnější, přímočařejší a s lepší koncovkou to v prvním poločase klidně mohl být 4-0. Já osobně jsem se vytočil už při samotné sestavě. Když jsem viděl v základu klasicky Fellainiho, tak jsem prostě myslel, že zase vybouchnu. 99% případů, kdy hraje Fellaini od začátku, tak vypadá hra United absolutně otřesně. A navíc je často Fellaini absolutně nepoužitelný. Nejenom, že hraje tragicky sám Fela, ale trpí tím celý tým, protože když máte záloze hráče, který mu půl hodiny trvá, než se otočí s míčem a pak to stejně ještě přihraje špatně, tak těžko můžete založit rychlej protiútok. Ty vole, jak chcete založit protiútok ve svižném tempu, když máte v záloze Fellainiho?
To je prostě unreal. Můžete mu to tak maximálně kopnout do hlavy a to je tak jediná akce, kterou můžete udělat. Mourinho ho podle mě absolutně neumí využívat. Tvrdohlavě ho pravidelně staví od začátku, místo toho, aby si přiznal, že klidně může postat do hry i hráče, který si třeba umí nahrát. Třeba Freda koupil v létě, který nestál úplně málo. A neříkám, Fred má svoje chyby, ale aspoň dokáže nějakým způsobem rozehrát konstruktivně. Není potřeba to furt někomu kopat na hlavu. Pro mě Fellaini extrémně důležitý hráč, ale jako náhradník. A to je to nejdůležitější slovo v tomhle. Náhradník. V momentě, kdy tam jde na 20 až 30 minut, tak těžko můžeme hledat lepšího hráče, protože Fela má dar udělat totální zmatek v obraně soupeře, ale když hraje od začátku, je to prostě otřes. A navíc pak už v závěru ani nemá energii na to, aby udělal ty závěry, když tam jde jako střídající hráč, protože on když přijde z lavičky, je čerstvej, je nabuzený a protihráči ho neměli na očích celý zápas. A je to takový, hele, přišel Fellaini, no tak to přijdou s ním nějaký problémy ve vzduchu, takže... Prostě prosím Mourinho, už nedávej Fellainiho do základu, nikdy. Je to šílený se na to dívat a to, že potom skončil ve dvoučlenné záloze, je snad jenom nepovedený vtip. Bohužel nasazením Fellainiho to jenom celý začalo. Když k tomu přidáte absenci neustále kritizovaného Pogby, je to smrtící zbraň. Když tomu přidáme Matiče, který je neustále přetěžovaný a na hřiště sotva chodí, protože nemůže, máme na světě nejpomalejší zálohu v lize, kde se každý z nich bojí udělat krok navíc, aby se náhodou neunavil. Zdravím Matiče s Fellainim. Jaký kontrast oproti trojici Fernandinho, David Silva, Bernardo Silva? Jediný, kdo se dokázal hejbat ze zálohy United, byl Herrera, jenomže ten má zase problémy s tím, že není schopný přihrát jednu kreativní přihrávku, respektive měsit cokoliv kreativního, a každá přihrávka je na 2 metry, aby náhodou něco neposral. No, a on to i tak dokázal několikrát prostě zkazit, když City se řítili do protiútoku. Pak chudák takový Martial, který za celý zápas nedostal jednu jedinou kloudnou přihrávku. Se kterou by prostě mohl něco udělat, jít do soubu jeden na jednoho, nebo i jeden na dva, ale on prostě to vždycky dostal v tak špatném prostoru, nebo tak pomalu, že už obrana byla sformovaná a buď to dostal někde úplně u postranní čáry, kde byl zavřený dalšíma dvěma nebo třema protihráčema, anebo to bylo tak pomalý, že prostě už celá obrana byla dávno sformovaná, což byla většinou ta nejčastější část, jak říkám, Fellaini a katvůrce. Perfektní. Pro takové ofenzivního hráče jako je Martial to musí být neskutečně frustrující. Možná jste čekali nějaký rozbor taktiky jiných hráčů, ale přejdeme k tomu důležitému. Jakákoliv taktika a všechny tyhle tahy jsou zbytečný, pokud neběháte. To, že hráči City jsou techničtější, všichni víme. Ale největší rozdíl mezi oběma týmy byl v nasazení. A nerad tohle říkám, protože přijde mi to takový, jo, takový prostě obecný, že jo, měli tam víc srdíčko, víc makali. Je to taký typický český, vždycky, když váš tým prohraje, tak si všichni stěžují na to, že víc prostě měli víc makat, měli víc dřít, že dostávají spoustu peněz. Ale realita byla taková, že v tomhle zápasu to takhle opravdu bylo. A hráči City byli o 3 třídy lepší, ne díky tomu, že by byli technicky o tolik lepší, no dobře, oproti Fellainimu ano, ale oproti ostatním hráčům nebyli technicky zase tak moc extrémně lepší, ale v čem byli hodně lepší, je nasazení. To je prostě tam hráči City byli úplně jinde a pokud jste viděli posledních 10 minut zápasu, nevěřili byste tomu, že United prohrávali o jeden gól, navíc v derby s městským rivalem. Vypadalo to jako prostě nějaký nedělní fotbalík za barákem, pohodička, čílek, bez energie, bez jakýkoliv víry, že by s výsledkem mohli ještě něco udělat a třeba vybojovat remízu nebo to otočit. A za celý zápas vystřelili jednu jedinou střelu na branku, no hádejte kterou. Ano, bylo to Martialova penalta. Zápas pouze potvrdil, že United jdou špatnou cestou. Upřímně nevidím žádný zlepšení oproti předchozím sezónám. Stále ty stejné chyby Mourinha, nulový progres a dlouho jsem ho obhajoval, ale už je v United třetí sezónu a za mě do konce téhle sezóny mu dávám čas, ale pokud se nic nezlepší, tak ztratí už i moji důvěru a to já Mourinha mám hodně rád. A v budoucnu byl úžasný Mourinho. Ale hold na minulost se nehraje a musí to teďka potvrdit. Já jsem ho hodně obhajoval první, druhou sezónu, ale tohle už je prostě třetí rok, kdy on musí ukázat nějaký výsledky. City naopak, prostě fantastický. Takhle mají hrát šampioni. A co bych chtěl ještě ocenit, tak je chování Guardioli na konci zápasu, kdy se Sterling snažil zesměšnit hráči United, ale Guardiola mu to okamžitě po finálním hvizdu běžel vysvětlit, že tohle po něm nechce. A je potřeba ukázat trochu respektu i týmu, který byl výrazně horší. Nikdo nechce vyhrát a pak ve vteřině to celý podělat, jako to udělal Khabib. Zdravím UFC. Jo a díky tomuhle prostě u mě zase Pep o něco stoupnul, ale především prostě hra City je na úplně jiném levelu. Napište mi schválně do komentářů, jestli je podle vás Guardiola nejlepší trenér na světě, a nebo jestli je to Klopp.
Simeone nebo někdo úplně jiný, takže napište mi, kdo je podle vás nejlepší trenér na světě a přidejte i důvod, proč jste vybrali právě daného trenéra. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video, no a mrkni taky na náš Instagram, kde dáváme denně zajímavosti z fotbalu a na Instastories prostě komentujeme aktuální věci, takže sleduj Instagram, fotbal netradičně. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.